Zdravím lidi a vítejte u 18. dne adventního kalendáře vědeckého kladiva. Tato videa dělám ve spolupráci s pacientským hubem a snažím se zde vysvětlit různé nemoci, o kterých jste možná mohli slyšet, ale třeba přesně nevíte, o co se jedná. Dnešním tématem je, co je to epilepsie. Epileptický záchvat je záležitost, kterou může jednou v životě zažít až 5% populace. Člověk, který ovšem zažil pouze jeden epileptický záchvat, nemusí mít nezbytně epilepsii. Může se vám tedy stát, že pokud máte extrémní mentální stres nebo extrémně fyzický stres nebo kombinaci obou, takže budete mít právě epileptický záchvat. Ale epilepsie ve své aspoň minulé definici vyžadovala to, aby se jednalo o dva záchvaty, které jsou oddělené obdobím alespoň 24 hodin a není tam nějaká viditelná příčina. Viditelná příčina pak může být například fyzické poškození mozku anebo kontakt s nějakou toxickou látkou. Pokud jste už viděli videa z této série, tak asi můžete dávat dohromady, co se to asi v mozku děje. Zvlášť pokud jste viděli video o tom, co to je roztroušená skleróza a co to je Parkinson, a ještě bych řekl, co to je cystická fibróza, protože ta trochu také bude souviset. Úplně jednoduše, záchvaty jsou způsobené tím, že dochází k nadměrné excitaci anebo podprůměrné inhibici neuronů. Neurony pokaždé, když přenesou nějaký signál, tak se na chvíli uklidní, na chvíli nic nedělají a pak se zase probudí a zase můžou provádět svoji činnost. Tato činnost je regulovaná mnoha různými neurotransmitery. Nejčastěji se však setkáte s neurotransmiterem glutamát, který vlastně způsobuje tu excitaci, to nabuzení, a s neurotransmiterem GABA, který naopak dělá tu inhibici, to zpomalení, to omezení. Takovéhle role může mít víc neurotransmiterů, ale tohle jsou naši favoriti. Když teda neuron absorbuje skrz neurotransmitery nějaký ten signál, zároveň dostane tedy instrukci na to, jak má přenášet ten svůj signál. A jistě si pamatujete z videa o roztroušené skleróze, že tady v těch částech jsou posilované ty signály. To, co jsem ovšem v tom videu nepopisoval, je, jakým způsobem jsou tyto signály posílené. V podstatě uvnitř toho axonu jsou jonty, které právě přenáší ten signál. A ve stěnách toho axonu jsou speciální proteiny, které jsou schopné absorbovat nebo naopak vylučovat jonty. A tohle můžete právě znát z videa o cystické fibróze, kde dochází k poškození výroby jednoho z těchto proteinů. Právě od těch neurotransmiterů, třeba toho glutamátu nebo toho GABA, tak dostanou rozkazy, zdali se mají otevřít a tedy posílit ten signál anebo oslabit ten signál, záleží na to, jaké ty jonty právě tyhle ty konkrétní přijímají, anebo zdali to dělat nemají. U epilepsie pak nastane to, že je tam buď velké množství těch excitačních neurotransmiterů, jako je třeba glutamát, anebo naopak hodně malé množství těch tlumících neurotransmiterů, jako je třeba GABA. Musí být v tomhle rovnováha. Pokud tedy dochází až k moc velké excitaci a k malé inhibici, tak ty signály tam prostě začnou lítat velice zmateným způsobem. A to je pak ten epileptický záchvat. Zmatené signály v mozku, které prakticky střílí informaci z jednoho místa na druhé a nedává to pořádně smysl. Právě z toho důvodu může člověk ztratit kontrolu nad svou motorikou a začít sebou i škubat. To škubání je do nějaké míry i způsobeno tím, že se právě mozek snaží sebrat zpátky kontrolu. Takže dojde k tomu zatnutí, mozek se snaží kompenzovat, vypne ty svaly, zase ale dojde k zatnutí, mozek zase kompenzuje, vypne ty svaly a tam dochází k tomu škubání. Ačkoliv máme epilepsii nejčastěji spojovanou právě s těmito motorickými záchvaty, tak to není jediný způsob záchvatu. Zároveň jenom u části epileptiků jsou záchvaty vyvolané právě tím, že jsou přestimulované nějaké neurony, například blikajícím světlem. Ty neurony budou sice vždycky přestimulované, ale nemusí být stimulované právě blikajícím světlem nebo silným zvukem. Může dojít prostě ke stimulaci nějaké automatické. A zároveň i u člověka bez epilepsie v nějakých případech může právě silně blikající světlo nebo zvláštní zvuky vyvolat záchvat. Nejčastěji dělíme epilepsii podle toho, kde v mozku začíná. Existuje tedy fokální, generalizované anebo s neznámým začátkem. U některých lidí může dojít k tomu epileptickému záchvatu jenom na jednom místě na mozku. A následně ten epileptický záchvat může spustit ten záchvat ve zbytku mozku. Je to taková kaskáda v tu chvíli. Aby to bylo tedy fokální, tak to jedno místo může být klidně celá hemisféra. Jde o to, že nejsou postiženy v tu chvíli obě hemisféry. Fokální záchvat pak dále rozdělujeme podle toho, zdali je člověk při vědomí, anebo pokud je bezvědomí. Přičemž dále může mít motorické projevy, anebo může být bez motorických projevů. Motorický projev může být v tomto případě docela jednoduchý, například otevírání a zavírání pěsti, nějaký rychlý pohyb rukou, zvedání obočí,
anebo to může být tonický projev, což znamená celkovou ztuhlost. V tom případě většinou dochází k pádu, může nastat i atonický, což je naopak uvolnění svalů kompletní, opět dochází k pádu, jenom jiným způsobem. A potom může dojít k tomu klonickému průběhu, což jsou ty celkové záchvaty, kdy se člověk vlastně třese na zemi. Ale záchvat může být právě i bez těch motorických projevů. Takže například, pokud budete mít záchvat v místě, kde se zpracovává v mozku obraz, tak můžete třeba vidět blikání. Nebo můžete něco cítit nepříjemného v případě, že to zasáhne místo, kde se zpracovává čich. Můžete klidně i něco chutnat a můžete něco slyšet. Záchvat může mít i silně emoční projev. Můžete najednou cítit velký strach, velkou úzkost nebo i klidně euforii. V podstatě záleží, kde došlo k té excitaci a té absenci inhibice. Může taky docházet k určitému záseku, kdy člověk vlastně nic nevidí, nic nedělá, na nic nereaguje, ale za 20 sekund se vlastně z tohleto probudí a ani si neuvědomuje, že se něco stalo. Některé tyto fokální záchvaty tedy pak můžou přejít do toho bilaterálního tonicko-klonického záchvatu. Tonického tedy v tom, že člověk stuhne, spadne a následně se začne třást. Generalizovaný záchvat je pak vlastně spuštěný i hned v celém mozku. Může být opět motorický, anebo bez těch motorických projevů. Důležité je tady říct, že je zatáhnutý skutečně celý mozek, je přestimulovaný, takže stát se může téměř cokoliv, jenom to musí být v podstatě jednoduché. Jelikož ty neurony vypalují v podstatě stále ty samé signály, tak člověk v tu chvíli nemůže udělat žádnou komplexní činnost. Takže se nemůže stát, že by člověk v záchvatu vstal, nikam by odešel. Nemá tedy nad sebou kontrolu, ale zároveň ten mozek sám nemá nad tím tělem pořádně kontrolu, jenom vypaluje náhodné signály. Někteří lidé totiž můžou chybně vidět epilepsii ne jako neurologickou nemoc, ale jako psychologickou. Takže si myslí, že člověk, který trpí epilepsií, by mohl být nebezpečný pro někoho jiného, což absolutně není pravda. Zároveň je tady nutné uvést, že epilepsie může být mírná a může být velice závažná. Epilepsie je ve své funkci jedna a ta samá věc, ve svých projevech to je tisíc různých emocí. Lidé s epilepsií se pak často setkávají s určitými formami diskriminace, protože si právě lidé o nich myslí, že nejsou schopni vykonávat prakticky žádnou činnost, i když mají velice lehkou formu epilepsie. A nebo i když mají i trochu tu těžší formu epilepsie, tak to samozřejmě neznamená, že se nemůžou aktivně účastnit běžného života. Tato videa jsou vytvářena ve spolupráci s Pacientským hubem, který pořádá různé školení pro pacientské organizace a také jim poskytuje zázemí. Pacientská organizace, která se zabývá epilepsií, je pak společnost E. Tady vážně doporučuji, mám v popisku videa jejich půlhodinový dokument o epilepsii. Skvělá věc. Jinak mají skvělé stránky, je tam hromada informací, pořádají různé akce, snaží se právě edukovat ohledně epilepsie a toho, že lidé skutečně můžou pracovat s epilepsií, protože mnoho lidí má strach zaměstnávat lidi s epilepsií, i když nehrozí nějaké velké riziko u těch konkrétních zaměstnání. Je tedy dobré si to projít a trochu se s tím seznámit. Děkuji vám za vaši pozornost, děkuji všem, kteří přispívají na mém Patreonu. Nově přispívajícím je Kofi. Děkuju. Další video můžete očekávat zítra, zatím se mějte a čau. Přiznávám se, dneska mi není moc dobře, takže pokud se chcete kouknout na video, kde mi bylo líp, tak tady, a nebo na Zvědátory, tady.